co přesně znamená ten nejhloupější hráč ve sportu? Pro někoho to může být například Forsaken, který byl přistižen příčinu přímo na stage, kdy využíval hacky, nebo Sasha Simple, který neustále kritizoval svoje teammatey a byl velmi nepříjemný v průběhu jeho kariéry. Dnes to bude ale někdo, kdo takové úspěchy jako zmiňovaný Simple nikdy nedokázal. Owen Butterfield, nemyslím ten čtvrtý, ale profesionálního britského hráče, který vystupuje v e-sportu pod přezdívkou Smůla. Jak je ale možný, že hráče s tímto skvělým ratingem komunita považuje za toho nejhlupějšího hráče? A jak přesně tento člověk přišel o 150 000 měsíčně? Pojďme se na to hezky pěkně postupně podívat. Prvním týmem této postavy byl takzvaný tým CAS. Velmi zvláštní tým, kde teda Smůla odehrál jenom pouze 2 zápasy a oba 2 prohrál. Za rok se ho ale všimnula legendární organizace Epsilon, která s ním podepsala plnohodnotnou smlouvu a Smůla, ten bez jakéhokoliv sarkazmu, fakt doopravdy hrál dobře a stal se hlavním hvězdou tohoto týmu. Moc dlouho se tady ale neohřál, po necelém roku ho posadili na bench a Butterfield ten byl v totálním šoku. Za co a proč ho vyhodili, ale to nejdůležitější, že mu vole snížili výplatu skoro o polovinu, to jsou ale hajzlové, co? Jak on sám říkal, tak za 700 dolarů měsíčně ve Velké Británii prostě logicky nejde vyžít, jen tak mu takzvaně stočilo na instantní polívky a nájem, prostě totální chudáček, že ano. Ale to nejdůležitější, že Epsilon, kteří právě byli slavní za navyšování výkupného za své hráče, nechtěli ani v tomto případě pouštět Smůlu pryč za méně než 36 000 dolarů. A bylo jasný, že nikdo nechtěl podepisovat takového nováčka hned takhle ze startu. Tak se pak zase musel po nějaké té době vrátit zpátky do týmu, kde teda v Epsilonu moc dlouho nezůstal a zanedlouho se měl připojit k organizaci BIG, kde se teda také instantně jako předvedl před všema. Fanouškům se hodně zalíbil a divákům takhle v klasický všední den ukazoval jen tak jakoby na stage fakáče, za což pak jen tak dostal cenu za toho nejlepšího britského prohráče. No jo, fakt velmi zvláštně tam hodnotí lidi asi, nebo já nevím. Zkušenosti s BIG ze začátku Smůla popisoval nějak takto. Z začátku jsem to všechno nesnášel a plánoval se mít pryč. A reputace Smůly se na konci působení v jeho organizaci BIG otočila o celých 180 stupňů a lidi o něm říkají, že to je strašný člověk a hloupé děcko bez jakéhokoliv respektu k ostatním. A to nejlepší, co se mu podařilo teda dosáhnout v této organizaci, bylo finále v Kolíně nad Rýnem proti týmu Navi. A předpokládám, že většina z vás asi tak nějak tuší, jak to teda dopadlo. No a ještě než budeme pokračovat dál v tomto velmi zvláštním příběhu Smůly, tak se pojďme pobavit o tom, jak Smůla ztratil měsíční výplatu 150 000 korun. Tady máte seznam odhadovaných výplat všech pro týmech, který momentálně jakoby platí teďkon. Informace jsem si mimochodem nevytáhl takhle z prstu, protože tento seznam udělali právě lidi, kteří se právě tak nějak jako pohybují v Counter-Strike scéně, Maui Saki a tak dále. BIG, přestože se tady pohybují na spodních příčkách, platí svýmu CSL týmu momentálně 75 000 dolarů. To rozdělíme mezi 6 lidí, vynásobíme aktuálním kurzem dolaru a vychází to 300 000 korun za jednoho. Tuto částku teda můžeme vidět ještě dvěma, s tím, jak dávno tohle to bylo, inflace s příchodem CS2, sponzoři blablabla, prostě hodně změn se stalo za tu dobu a plus minus to tak nějak vychází na 150 000 korun, odhadem jo tak nějak. A jak už se tak nějak všichni pochopili, tak Smůla dostal právě kick z tohoto týmu BIG a několik roků hrál právě kvůli své reputaci v tier 3 týmech, kde výplata hádám, že nebyla takhle vysoká jako například v BIG. Těžko říct, kvůli čemu ho teda kikli z BIGu. Sám Smůla teda na tento kick napsal vyjádření, že nikdo ho dřív nekikoval, protože se on sám kiknul. Takzvaně, jestli se bojíš, že tě tvůj tým kikne, tak se radši kikni sám. Totálně životní moudro, že ano. Za den na to měl totální hroty s jedním prohráčem pod nickem Refresh. To je takový ten sápek, jak tenkrát dal 1v5 klač na Infernu. A za dalších 24 hodin na to za tyto hroty dostal vyhazov z té nejlepší ligy na světě FPL. To je to všechno, ale tak nějak lehká rozehřívačka oproti tomu, co nás teďkom bude čekat. Takže se všichni připravte, co ten Smůla zase je strašného napách. Ještě předtím ale budu rád, když se podíváte na způsob, jak tím nejrychlejším možným způsobem můžete prodat své CSL skiny do reálné hodnoty. Stačí, když se tady vyberu skiny, který chci prodat, vpravo zakliknu, kam chci, aby mi přišly peníze. Tady nezapomenu dát kód AVKOCS, abych z toho měl i 3% navíc. Vše potvrdím, zkontroluji a mám to tady. Peníze přišly teda v pořádku a pokud i ty chceš prodat své CSL skiny tím nejrychlejším možným způsobem, tak se zapomeň podívat do popisku, kde to budeš mít
Patronu i s tím kódem. Dalším týmem, který pravděpodobně neumí googlit a nemá člověka, který by se staral o reputaci organizace, se stal tým Renegades. Tam totiž Sumo nebyl schopný odehrát ani pořádně měsíc a leavenul tuto organizaci. A když viděl tweet, že právě jeho dřívější a legendární tým Epsilon se plánuje vrátit do e-sportu, prostě a jednoduše poradil všem hráčům, aby se nepřipojovali do této organizace. No a jakmile si ale našel nějaký víceschopný tým, tak asi karma mu to vrátila a nestihl si obnovit vízu do Ameriky, za což ho teda pak z tohoto týmu kicknuli. Dál se teda chtěl připojit na stálo do Movistar Riders, jenomže mu zamítli žádost o povýšení výplaty, možná protože odpojoval oficiální zápasy, když nevěřil, že jeho poslední teammate vyhraje klatch 1v3, kdy teda tento teammate právě naopak tento klatch vyhrál a jeho tým pak nakonec dokázal comebacknout tento zápas. Jeho poslední roky ale strávil v mixech a asi všichni si moc dobře pamatujete jeho úspěšné vystoupení v tomto týmu Benji Heroes, kde nějaký ty úspěchy přece jenom měl. Podařilo se jim dostat na Maltu na RMR turnaj a říct o Simplovi, že je pes. Totálně si mu to nadal Smujo, dobrá práce. Jeho spoluhráč Aunker ale nedostal potřebnou vízu a tým dostal vyhazov z tohoto turnaje. Takový, blять, походu Саня зря на Смую мошнил. Смуя же, блять, прикольный игрок. Заканчиваю стрим, размучиваю с ним спики, и Смуя мне говорит: «И бро, я не хочу, чтобы ты играл». Я такой: «Саша был прав, сука, Саша был прав, блять». Смуя это Смуя, парни. Чем мы солитем? Потом се але мистер Баттерфилд аси снажил достать до аналитики, а назвал тим на вин яко тим, který витожиш паузе ном кое шоумечи. И тады ти то теда не вишло Смуя, но так на выиграли вейджер, но ниц не вади. Потом у теда с някакой дуду выкрали авто, потом у засе видели в някаким ночним клубу тот totálně opilýho a Bůh ví v jakém stavu, po čemž teda musí vyprovodit ven a jako, co je prostě špatně s tímto člověkem. Hádám, že asi teďkon všichni chápete už proč je to ten nejhloupější prohráč. Ale to nejzajímavější teďkon právě přijde. Smuja se o začátku rusko-ukrajinského konfliktu rozhodl si dát právě žluto-modrou vlajku k sobě na profil Faceitu a otevřel tím tak menší diskuzi na Twitteru. Jenže vše se změnilo, jakmile se začal říkat, že právě zmiňovaný Smuja se připojí naopak právě k ruskému týmu Force na ESL Pro League. Což teda kdo náhodou nevěděl, tak je to právě organizace, která je právě financována ruskou firmou Lukoil, kterou hejtí opačná strana tohoto konfliktu, kterou právě Smuja podporuje. Smuja instantně takové pověsti odmítal, jak on jakožto člověk, který má ukrajinskou vlajku na profilu, může vůbec připojit takovýto tým. Co to tam ten týpek Overdrive kouří za matroš? Za pár dní Forze oznamují svůj tým na ESL Pro League a Smuja, ten je nakonec v sestavě. No dobrý, no tak chápu ještě, no Smuja nutně teda asi potřeboval nějaký ten tým a chtěl využít této situace a připojit se do týmu Force, no jako dejme tomu, no. V prvním zápase ho nakonec teda čekal nikdo jiný než ukrajinská organizace Monte, proti které předváděl tyto neskutečné klipy. And he knows that Smuja's locked in. Fantastic name. Smuja needs to peek on top of the box. He finds one. And now Gizmi, oh, gets dealt with. But up over the top, what an angle from Smuja. Hits the first and the follow-up. Smuja nakonec suprovsky odehrál tento zápas, vrátil se zpátky na tier 1 scénu a zase všem ukázal, čeho je schopný. Ale pak se prostě jen tak jednoduše rozhodl z něčeho nic napsat. Tohle ten tweet. Geniální Smuja, totálně geniální. Tohle si líp snad nemohl vymyslet týpku. Hrající za Forze napsat hned po zápase takovýhle tweet. Jen mi napište hloupějšího hráče, jdou do komentářů, fakt mě to jako zajímá, kdo může překonat tohoto nejhloupějšího hráče na celé proscéně. Ve srovnání s ním teda Forsaken z War.exe je prostě totální Isaac Newton. Ten se to aspoň nějak jako snažil zamaskovat, jo. Tady teda Smuja jede totálně all in, no nic. Ale jen počkejte, ještě nejsme zdaleka u konce. Forze opak nakonec chtěli kicknout, kde místo něho měl hrát právě trenér. Pak se ale podíleli na statistiku a pochopili, že Smuja jako jediný hrál. Ten teda pak nakonec napsal tuto velmi smutnou slohovku, kdo teda není línej, tak si ji celou může přečíst. A nakonec vrátili Smuju zpátky. Smuja se teda zpátky nastavil vlajku na Faceitu na britskou a nakonec se rozhodl si dát dres Forze na sebe. A všechen ten hype okolo toho, jak podporuje Ukrajinu, najednou takhle zmizel. A Monte ti z toho měli jenom vtípečky a joyky a neustále si udělali srandu ze Smuji u sebe na Twitteru. A jako není divu, že ano. Forze v tomto turnaji nakonec tady obehráli Fury, ale pak prohráli proti Gamer Legion, kde se nakonec potkali znova se svým úhlavním nepřítelem Monte. A tady to zašlo do totálního extrému a Smuja začal řvát a ukazovat fakáče i na týmu Monte. There's that trademark mid to B, we've seen out of four. Hi Smuja. Let's fucking go!
kde pak teda nakonec zase prohráli na třetí mapě ve stavu 2-1. A Smuja ten se pak teda nakonec v přítomnosti nikde jako nějak neukazoval nějakou tu dobu a nakonec se zdál, že tentokrát takového člověka snad nikdo doopravdy k sobě brát nebude, ne? Vždyť po tomhle s tom všem se z něho stal totální hlavní klon celého esportu za svoje výroky a vše, co jsme dnes říkali. Ale lidi dost často fakt jako zapomínají a pravděpodobně jste většinu z toho vlastně ani sami nevěděli, dokud jsem vám to tady neřekl, že ano? A jako nechci říct, že Smuja neumí hrát CSko, jo? On jako CSko hraje fakt dobře, jako rating 1.25 fakt říká sám o sobě. Ale jak už asi víte, tak takové chování a výroky jsou smrtí kariéře hráče, jak to bylo například u Bumiče, kterého kicknuli z týmu Navi, po tom, co měl velmi kontroverzní manželku. Kdo teda neví, o čem mluvím, tak koukněte si na toto video vpravo nahoře. Smuju ale nakonec se rozhodují podepsat po několikáté do týmu Into the Breach, kde odehrál už několik zápasů v tomto novém týmu. Uvidíme, co z toho teda nakonec bude, ale to, jakou měl minulost, se vůbec divím, že někde se takhle ujal. Pokud se ti toto video líbilo, tak se ti rozhodně bude líbit i toto video, co ti vylo na obrazovce.